Ahoj všichni, vítejte zpátky u Češtiny s Michalem. Dnes je pondělí 28. února. Obvykle neříkám, jaký je den, ale myslím si, že tentokrát je to na místě. Je to důležité, protože tento díl budu krátce hovořit o tom, co se děje v Evropě. Budeme mluvit trochu o válce. Je to téma velmi těžký a přemýšlel jsem, jestli vůbec o tom chci mluvit. Nechci o tom mluvit, ale myslím si, že je to třeba. A tak řeknu jenom pár slov. Protože je to opravdu důležitý nejen pro Ukrajince, pro Rusy, ale samozřejmě i pro Čechy a pro všechny lidi v Evropě a vlastně všude po celém světě. Už je to přibližně týden, necelý týden, co ruský vojska napadly Ukrajinu. A situace se mění neustále. Až tento díl vyjde, až si tento díl poslechnete, tak je možný, že se všechno 20krát změnilo, a že už možná svět vypadá jinak, nevím. Takže vůbec nechci hovořit o nějakých detailech, protože ty se zkrátka mění. A už všichni si asi uvědomujeme, že nevíme, čemu se dá dobře věřit. Nevíme, jakým zprávám věřit, protože všude je spousta špatných informací. Válečná propaganda je velmi silná a tak je to opravdu složitý se v tom vyznat. Chápu, že je to naprosto zničující pro spoustu z vás a i pro mě. Všichni máme velký strach, máme vztek, nebo jsme smutní, nebo všechno dohromady. Já jsem z toho taky velmi smutný. Mám kamarády jak z Ruska, tak z Ukrajiny. Když jsem hrál fotbal kdysi, už je to, řekl bych, více než 20 let, tak jsem měl spoustu blízkých kamarádů a přátel rodiny, vlastně i moje rodiče jsou velmi blízkí s několika rodinami z Ukrajiny. Takže je to pro nás prostě velmi důležitý. Navíc, když si vzpomeneme na to, jakou historii si prožila i Česká republika, tak je to pro nás velmi emotivní. Ale když jsem chodil na základní školu, tak tam byli taky Ukrajinci a Rusové. Na střední škole to samé. V práci jsem měl hodně kolegů, jak z Ruska, z Ukrajiny a z celé východní Evropy, kteří toto sledují velmi blízce a velmi hodně to sledují tedy. A ani si neumím představit, co musí teď prožívat, jaké emoce. Takže je to velmi vážný. Já jenom doufám, že všichni, kterých se to dotýká, jsou v bezpečí, že jsou v pořádku a že jejich rodiny jsou taky v bezpečí. A doufám, že se toto vyřeší co nejdříve, že bude mír, že válka skončí a my se budeme moci zabývat radostnějšími událostmi, než to, co se zrovna děje. Bohužel mám obavy, že toto bude trvat velmi dlouho a že jsme teprve na začátku. Jak jsem říkal, dnes je 28. února 2022 a invaze začala před necelým týdnem. Ale přesto si myslím, že důsledky
tohoto konfliktu nás budou pronásledovat roky. Takže jsme opravdu na začátku a co se stane, nikdo neví. Ale jediné, co bych chtěl říct, je, že v těchto okamžicích je důležitý si zachovat naši lidskost. A všichni bychom měli doufat v to, že ten konflikt skončí co nejdříve a že to utrpení všech lidí skončí a že se budeme moci posunout dál. Opravdu zní to jako klišé, ale je to jedno z mých takových, je to takový moje moto, je to jedno z mých největších přesvědčení v mém životě, je, že jediný, v co doufám, co si přeju, je, aby byl celosvětový mír. Když není válka, tak to může znít trošku možná vtipně, nevím, protože nám nic nehrozí, ale jakmile opravdu vypukne válka, tak si uvědomíme, jak je ten mír křehký a že musíme usilovat o to, aby se nic tak hrozného nedělo. Já se do toho nebudu dál pouštět, nebudu do toho rýpat, nebudu dělat nějaké velké prohlášení. A budu se snažit pokračovat v češtině s Michalem tak jako doposud. A budu mluvit o tématech, které jsou daleko od války, daleko od vojenských konfliktů. A prostě budu mluvit o obyčejných věcech, o kterých jsem mluvil kdy předtím. Protože myslím si, že je třeba mít alespoň těch 10 minut každý den, kdy nemusíme přemýšlet o tom, co se děje ve světě. A trochu si odpočinout a prostě přivést se na jiné myšlenky. Takže já budu dál pokračovat a budu dál mluvit o počasí, o tom, co jsem měl k jídlu, o tom, co jsem viděl v televizi, nebo jaký knihy čtu, nebo co mě zrovna napadlo, budu mluvit třeba o nějakých českých frázích a tak dále. Zkrátka o věcech, které asi neuvidíte v televizních novinách, protože je třeba se trochu odreagovat a trochu přijít na ty jiné myšlenky. Opravdu té války budeme mít všichni velmi brzo plný zuby. Všichni budeme z toho smutní, naštvaní a tak je třeba taky přemýšlet o něčem jiným. Takže já budu dál pokračovat, jenom jsem chtěl říct, že moc na všechny myslím a doufám, že to skončí co nejdříve a že i vy budete moci se zaměřit na něco méně vážného. Takže tímto dnes ukončuji. Dnešní epizoda je trochu kratší a příště se vrátím k něčemu méně vážnému. Budeme si povídat třeba o rybách nebo o čemkoliv. Opravdu dejte mi vědět, co vás zajímá, o čem chcete, abych mluvil. Ale nečekejte, že se každý týden budu věnovat válce, protože o tom budete slyšet všude jinde, ve zprávách, v novinách a tak dále. Takže ještě jednou přeju vám pevné nervy, doufám, že budete všichni v pořádku. A pokud chcete, napište mi zprávu, můžeme si klidně o tom popovídat osobně, ale v češtině s Michalem se to moc často neukáže. Takže to je teda pro dnešek všechno. Mějte se pěkně a já se na vás těším v dalším díle. Ahoj.